Dobrý den, dávejte, nezapomeňte mi dávat like, odběr a zvoneček. Je vám to jasný? No tak dobrá, tak jedeme. Mám hlad jako vlk. No. Guláš. Tak, no. Třeba to je plný, bych měl vyměnit. Tak a jdu žrat jak prase. Tak a už se bude. A se zbývají sliny. Tak a jenom otevřít a no. Ještě dělej. Tak to si ze mě děláš, to... To bude lepší. To je materiál, ty a tohle to. Tak. To si děláš srandu, ne? Voda, co se tu stalo? Tak to utru, no. No tak. Ještě trošku. Ještě to jde vidět. Tak. A ještě jednou. No super, ne? Kašlu na to. No dobře, pokračujeme. Beru židle, no. No, tak a nazdar věci. Tak. Musíme se schovat před exekutorem, on za chvíli přijde, víš? No tak. Tak. Tak a ještě tohle, to mi taky nevezme. Tak, to taky nestalo pěkný balík. Tak. Tak, uděláme si bunkr. No, tak ne, no. To je ono. To vládnu. Tak, měříme to. No, teď už je to lehký, ne? A ještě jednou. Tak. Že by mi patlák pomohl, to ne, že? To budu dělat všechno sám snad. To je fakt materiál, ten patlák. Tak, no. No, tak a... Jsi až trandu ze mě. Ty drž tam, nebo... Ty tvarskou flandu. Tak. To je ona. Tak. Super. To si děláš srandu. Pomoc. No Ejda, co to tu děláš jako? Ty si rozlil všude vodku. Ty si ze svého baraku udělal popelnici, ne? Tak počkej. Já ti s tím pomůžu. Dá se, že chceš tu svou popelnici vytěsnit, tak počkej. Dáme si vajíčka a vytvoříme si normální biologické lepidlo. A nic nám v tom nezabere. No jasně, ty vajíčka tak nádherně lepí. No to je prostě úplně nádhera. No tak, teď tam vezme zase ty vajíčka. Tak, pak to rozmícháme. Na faj, to smrdí jak matlákova stolice. Tak pojďte. Tak, dáme si metr, změříme si podlahu, protože to chci udělat. No tak. Takhle si to ostřihneme. To tež. A to tež. No tak. Tak. A ještě tak. A ještě jednou. Stejně to dělám líp než ty.
No tak to bych ani moc neřekl, ale počkej, my to máme tak trošičku nerovnoměrně, abych tak řekl. No tak, tak pořádně. A připlátnout. Tak, tak. No tak, pěkně to udělat, tak, tak. No tak, nádhera, nádhera, čistá nádhera. No jejde. Ej, to se mi přilepilo, co to je? To je lepidlo. Proč jsi mě na to neupozornil, že to je lepidlo? No jejda, ty máš IQ kozy, paní, myslí, co máš za sebou? No, ne, no. Co jsi tam dal? Tě zažaluju. No, já jsem tam dal vajíčka, z toho se dělá přece lepidlo. Dlo od planktona. Co ti povedlo, kámo? No jejda, ty máš IQ nulové kozí, ty máš IQ prostě kozí. Jejda, pochop to, ty máš prostě nula IQ, ty máš prostě kozu. Doufám, že nepřijdou ti exodní kozy. Vůbec nevím, co to znamená. No jejda, ty... No jejda, udělá si to fakt nádherně, to úplně bravo. No tak počkej. Ale počkej, co ty děláme, nemyslíš? Co děláš? Proč to natíráš zase lepidlem? Aby to ty exekutory naštvalo a šli by pryč. No jasné, to je dobrý plán. Ale proč to chceš tak udělat? Prosím tebe, nemela, pracuj. No však já pracuji, běžím. Tak. Tak a je to nádherný, nemyslíš? Jejda, no. Ne... A ty mě chceš za... Co, já nejsem prase? No, vypadáš na... No jejda to, ty jsi prostě jak prase. Dobrý já bych na tebe prostě zavolat hřezníka, ne? Tak mám chod zabít tebe. Tak, počkej. A co děláš? Ty to prostě normálně řežeš. A prosím tebe, tak musím dělat vchod, ne? Jo, tak počkej, tak já ti si tak trošičku pomůžu, jasný? A nebo si budeš stěžovat. Představ si, že ten na to exekutora to spadlo. To okno na něho spadlo normálně. No tak to je prostě perfektní, ne perfektu. Taky si myslím. Super. No, super. A teď tě půjdu zažalovat. To je tvoje vina, kámo. To je tvoje vina, ty lůzře. Doufám, že se vám naše video líbilo. No prostě bla bla bla, tak tak tak, tak tak tak. No a prostě s váma loučím a čau čau.